V dnešním videonávodu si můžeme společně uplést takovouhle čepici s vyplétanou sovou. Okraj čepice se takhle tady pěkně roluje. Tuhle velikost můžete použít pro dítě 4 až 7 let. Já jsem tady upletla takové dutinky na zavazování. Návod na ně je ve videu. Čepičku budu plést z vlny značky Himalája, Super Soft Yarn, barva je smetanová. Spodní část budu plést na jehlicích číslo 3,5 a vrchní na jehlicích číslo 4. Samozřejmě je lepší plést na delších jehlicích. Já pletu videonávody na krátkých jehlicích z technických důvodů, protože dlouhé jehlice se mi tady do tohoto prostoru nevejdou. Nabrala jsem 86 oček a upletu 10 řad lícovým žerzejem, to znamená řada hladce, řada obratce. Krajové oko vždycky sejmu a poslední oko upletu obratce. Mám upleteno 10 řad lícovým žerzejem a teď začnu vypletat sovu. Ta bude 37 řad do výšky a 20 ok do šířky. Mám nabráno 86 oček a ta rozdělím na 33, uprostřed 20 na sovu a z kraje 33 přejdu na jehlice číslo 4. Krajové oko sejmu a pletu 32 ok obratce, dohromady 33. Obratce budu plést za zadní nitku. Tak mám 33 ok obratce. Teď budu vyplétat sovu. Vezmu si pomocnou jehlici. Naberu si 3 oka. A protože potřebuju křížit vpravo, dám si je za práci. Pletu 3 oka hladce. Tři oka z pomocné jehlice opletu taky hladce. Tak mám překřížení vpravo. Teď budu plést jedno oko obratce za zadní nitku, jedno hladce, obratce, hladce, obratce,
hladce, obratce. A budeme zase křížit, tentokrát vlevo. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 a 6 je 20. Tentokrát sejmeme očka na pomocnou jehlici a dáme je před práci. Upleteme 3 oka hladce. A oka s pomocná jehlice také hladce. Tak překřížení vlevo. A teď už do konce řady pleteme obratce za zadní nitku. Je to na té krátké jehlici hodně namačkané. Opravdu je lepší to dělat na dlouhých jehlicích. Druhou řadu vzoru budeme plést tímto způsobem. Krajové oko sejmu a 33 ok upletu hladce. 2, 3, 4, 5, 6. Mám upleteno 33 oka hladce a teď budu pokračovat. 2 oka obratce. 1 hladce. 1 obratce. 1 hladce. 1 obratce. 1 hladce. Jedno obratce, jedno hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce. Jedno oko hladce, 3 obratce, 1, 2, 3 a zbývajících 33 ok do konce řady zase hladce. Budeme plést třetí řadu vzoru, upleteme 33 ok obratce s tím, že krajové oko sejmeme. Dva, tři, čtyři, pět, 33 ok obratce. Tak mám 33 ok obratce a jsem zpátky u vzoru sovy. Upleteme 2 oka hladce, 1, 2. A pokračujeme hladce obratce. Vždycky
Nad tím okem, které je hladce, upleteme obratce a nad obratce hladce. Takže první oko je obratce, hladce, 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 obratce. A tři oka hladce. A zbývajících 33 ok do konce řady pleteme obratce. Pleteme čtvrtou řadu, krajové oko sejmu a 33 ok upletu hladce. Mám upleteno 33 ok hladce. Taky jsem si zavěsila markery, abych nemusela počítat 33 ok z jedné strany, 33 ok z druhé strany. Teď pleteme vzor sovy, dvě oka obratce a zase pleteme nad obratce hladce a nad hladce obratce, to znamená hladce, obratce, hladce, ježiš, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce. Hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce, hladce. A tři oka pletu obratce. Taky proto jsem si tady zavěsila ten marker, abych nemusela počítat. Zbývajících 33 ok do konce řady pletu hladce. Poslední krajové oko obratce. Další řady se až po 21. řadu opakují. 4., 6., 8., 10., 12., 14., 16., 18. a 20. řada se plete podle druhé řady. 5., 7., 9., 11., 13., 15., 17., 19. řada se opakuje podle třetí řady. Máme upleteny čtyři řady, budeme pokračovat pátou řadou. Ta se bude plést stejně jako řada třetí.
V další řadě v šesté budeme opakovat druhou řadu a tímto způsobem dopleteme až do 21. řady. Ještě tady kousek teda ukážu. Pátou řadu pleteme stejně jako třetí. Krajové oko sejmu. 33 ok pletu obratce. Dvě oka hladce. A střídáme. Nad hladce obratce a nad obratce hladce. A dále do konce páté řady pletu obratce. A pátou řadu ještě budeme opakovat v deváté, jedenácté, třinácté, patnácté, sedmnácté a devatenácté řadě. V šesté řadě opakujeme druhou řadu. 33 ok hladce, ale první krajové oko sejmu. Pokračujeme dvěma oky obratce. A dále pokračujeme. Nad obratce hladce a nad hladce obratce. Hladce. Obratce. Hladce. Obratce. Hladce. Obratce. Hladce. Hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce, hladce a tři oka obratce. Jedna, dvě, tři. Zbývající oka pletu hladce, poslední krajové oko obratce. A tímto způsobem pokračuji. 8., 10., 12., 14., 16., 18. a 20. řadě. Máme upleteno 20 řad a pokračovat budeme 21. řadou. První oko sejmu a pletu obratce. Třiatřicet ok obratce. A teď budeme křížit oka vpravo. Naberu si pět oček na pomocnou jehlici. A dám je za práci. Pět ok upletu hladce.
4, 5, 5 ok z pomocné jahlice. Upletu taky hladce. Dvě. Tři. Pět. Další oka budeme křížit směrem vlevo. Si předám 5 ok na pomocnou jahlici. 3, 4, 5. Dám si je před práci a opletu 5 ok hladce. 1, 2, 3, 4, 5. A 5 ok s pomocné jehlice. Upletu taky hladce. 1, 2, 3, 4. Zbývajících 33 oček upletu obratce. Tak to byla 21. řada. Dvaadvacátá řada. Krajové oko sejmu. 33 ok upletu hladce. Dvacet ok vzoru obratce. 20
a 33 ok hladce. Respektive 32 ok hladce a poslední oko krajové pletu obratce. Ve 23. řadě krajové oko sejmu. A další oka až do vzoru sovy pletu obratce. Dvacet oček hladce. Dvě. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Jedenáct. Dvanáct. Třináct. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, zbývající oka obratce. Další řady až do 30. řady budu opakovat pořád stejně. Znamená, budu plést, jak se oka jeví, lícovým žerzejem. Nad hladce pletu hladce a nad obratce obratce. A tak pletu až do 30. řady. Ve 31. řadě budu křížit oka stejně jako v 21. řadě. Ve 31. řadě budeme oka zase křížit. Nejprve s náklonem vpravo. Takže si dám pět ok na pomocnou jehlici. Čtyři, pět. Za práci. A upletu. Pět oček. Hladce. Dvě, tři, čtyři, pět, líp se mi to dělá takto, když to vrátím zpět na tu jehlici. A pět oček upletu hladce. Tak, náklon vpravo. Pět oček předám na pomocnou jehlici. A dám před práci. Pět upletu hladce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Tak a pletu pět ok hladce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. A máme náklon vlevo.
zbývající oka pletu obratce. Třicátá druhá řada, 33 ok hladce, 5 oček obratce, 1, 2, 3, 4, 5, 10 hladce, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a 5 ok obratce. 1, 2, 3, 4, 5. Zbývající oka dopleteme hladce, jen poslední krajové bude obratce. Třicátá třetí řada, 33 ok obratce, 5 ok hladce, 2, 3, 4, 5, 10 obratce, 10, 5 hladce, 5 a zbývající oka obratce. Třicátá čtvrtá řada, 33 ok hladce, 5 oček obratce, 10 hladce, 5 obratce, a zbývající oka hladce, krajové obratce. Ve 36. řadě pleteme všechna oka hladce. Kromě dvou krajových, které první sejmu a poslední upletu obratce. Na vzorku sovy pleteme taky všechna oka hladce. Pleteme až do konce řady všechna oka hladce. V 37. řadě pleteme všechna oka obratce. V 33 obratce i nad vzorem sovičky pleteme obratce a zase 33 obratce.
Takže od začátku až do konce řady pleteme všechna oka obracem. Sovičku máme vypletenou. A teď budeme pokračovat lícovým žerzejem od kraje až do konce čepičky do výšky 24 cm. Okraj se nám bude takhle pěkně kroutit. Takže lícovou stranu pleteme obratce a rubovou stranu hladce do výšky 24 cm. Mám dopleteno do výšky 24 cm. Teď budeme ujímat oka. Úplně jednoduše budeme po dvou splétat hladce. Tímto způsobem ujmeme po dvou až do konce řady. Střihneme si dostatečnou dálku šňůrky, abychom mohli čepičku nahoře stáhnout a sešít. Já si takhle budu přízi provlíkat háčkem. Takhle si přízi protáhneme. Čepici vyzkoušíme náhlavu, uděláme značku, do které výšky budeme sešívat.
pořádně zatáhneme. Z rubové strany budeme háčkem sešívat. Tak vypadá šef z rubové strany a tady je z lícové. Čepička je sešitá. Takhle vypadá ze předu. Já jsem přišila očka a zobáček z knoflíku. Tady na ouška jsem přidělala takové pomponky. Čepička má dole takhle pěkně ohnutý kraj. Tady ještě přidělám šňůrky na zavázání. Ukážu vám, jakým způsobem upletu šňůrky na zavázání. Nahodím si tři oka. A ta oka přitáhnu na druhou stranu jahlice. Pletu hladce. A zase si ta tři oka přesunu na druhou stranu jehlice. A upletu hladce. Přesunu na druhou stranu. Takovým způsobem si upletu dvě šňůrky do potřebné délky.